Okej, okay, hele, takže co budeme chtít dávat? Ty bys chtěl, já tady mám akorát jako playlisty, kterými jsme točili a to jsou všechno jako stand racy, ale jsou celkem zábavní, kámo. Hej, dej tam, tam jsou ty transformy teďka, ne? No, tak, Transformers. Tak dej tam transformy. A už si věřím, že vyhráš. Batej 801. Ano. Jo, přesně to. A dejte všichni stejnou motorku zakra. Fakt. Já myslím, já se snažím, já to nedělám. Fakt. Ne. Já dám 5 kg na bakse za důvěru, tak. Kurňa, já jsem ju přejel. Ježíš herděl. Jak těžký to mohlo být, prostě. A počkej, ti má, máš 4 kolku, ježíš moje. Herďo. Jak jsi to říkal před tou chvilkou, já jsem tady ten noob. Herďo, prosím tě. Je to rychlejší než motorka. Kamo, já nevím, ale jestli to dáš tou. Ok, počkej, Herďo, to je v pohodě, budem kamarádi. Nedělám se srandu, čos. Oh, tak jo, jdeme na to. Kolo. Počkejte, já to stejně vyhraju na to, že se nevysekám. Tyhle rychlosti se vysekat nejde. Herďo, mě je tak líto. Jo, no. To je tak nezábavný. Počkej, ale tohle je transport, Herďo, tak ty za chvilku no, to je pravda, dál, tak se to probění. Tak potřebuješ třeba letadlo nebo něco, takže máš ještě šanci. No. A je tady mimochodem i ketchup, a je tady i slipstream, přesně tak. Je ketchup. Herďo, víš, co je ketchup? Byl jsi tady minule s náma, nebo ještě ne? Ne. Když jsme to jako začali řešit. No, když jsi jako kdyby hodně za náma, tak nás to všechny zpomalí vepředu. What? Jako maximálku nám to zpomalí, nebo respektive prvnímu, aby to bylo dobrý. Ale jako zpomalí to celkem dost, třeba 30% bych řekl. Tak to já dělám na schvál, no. To je super, no. Já už pak jdu pomalu teď. Neříká se tomu catch up? Ketchup! Ne, to ketchup. To je ketchup, Herďo. Wuuu! A jo, je tady mení, já pojď nevidím. Ne, proč jsem vyskočil, já jsem mental! Ty bude, ty spadnul na mě, já jsem to měl krásně vyplánovaný. Au. Herďo, vůbec seš, jo, ti vůbec nevidím upřímně. Mě? Herďu. Aha. Já vás dotahuju, pomalu, ale jo. Jistě. Wuuu! Oh shit, ty vole. Jo, já tady stále jako se snažím do nadauze, ale tady je voz napřed. Jak dlouho už jste letadlo? Jo. No, chvilku, třeba ne, tak 2 minuty, maximálně. Ej, já už vás vidím na minimapě. Vybídíš nás na minimapě. Ježíš, to je hrost. Kámo, to nevím, jestli je úplně pozitivní. No tak je to lepší, než vás vidět na rohu minimapy, teda na kraji. Ty pytle, co to děje ze mě? Ty boost, ten náklad jak Herďo. Ne? Jo. A teď nás Herďa naložil. Hej! Kámo, já vidíš ty 2 čárky za mnou, to je turbo. A ne, to je house. Hej, ale jako mohl bych to dojet aspoň. Hele, ty jako už jsem docela dost blízko. Co děláš, Maxi? Tady, kámo. A jo, jste na kole. Aaaaaa! To bude úplně zasný to WČko. Že? Co ti si říkám? A jo, já jsem první, fakt. No ty jsi první právě! O! Ne! Už to dáni, už to dáni. Kámo, ketchup, pojď, ketchup. Kámo! No tak. Ty vole, to mě neříkej, že ti to vyjde. Proč je to jenom na jednu kolo, Maxi? Já nevím, měl jsem to dát na víc kol. Já jsem rád, že to není na víc kol. Možná bys to do toho. Ne, náhodou máš ležit šanci, protože ten ketchup dělá strašně moc, když to máš na 2 kola. Hele. Tak pojď, Herďo, hlavně to dej teďka, to máš 15 vteřin. To je pro mě výhra sama o sobě, že jsem dojel. Já jsem jak takovej ten cripple, který mu všichni tleskají, jak dojede poslední, prostě za to, že se zúčastnil. Ale důležitý jsi dojel, jako mohlo se stát, že se prostě nikdo nedojedeš. Prostě respekt za to, že tam dojel postižený, že to dotáhl až do konce. Wow. Máš takovou tu special medaili, co byla připravená na chytek. Jo, máš tam celý první místo v našich srdcích. Jo, no. Dobrá práce. Možná máš tam celý. Ježíš, ty jak to je zase máka za mnou. Já se zase špatně zmáčkal WČko, kurva. To nevadí. Jo, tohle má hezký zvuk. To je ono. Ty vole, já to nevybírám. A ty dva výfuky, to jsme ještě neměli tohle, ne? No, Maxi! Ty vole, kámo, teďka jsem se málem vybral, dobrý, pojď. Jak to, že jezdíte bez helem, to sloužíte jako vzor malým dětem, tohleto? Kámo, na motorce, když se vysekáš, tak se jinak zdechneš, to je jedno, ta helma ti jako... To je realita, no? No já nevím, kamo, já jsem zrovna viděl video, jak borec se srazil nějaký auto, kde to řídil nemocný člověk bez řidičáku a... To, že měl ochranu páteře a helmu, mu zachránilo život, no. Já si myslím, že to byla primárně ta ochrana páteře, ale jako jo, je to good point, samozřejmě safety first. Ochrana páteře, to existuje? No, ty kluci! Mega důležitý páteřák, kámo. Hádejte, kdo je první, Housy! Maxi! Housy! Dělej bordy. Nezlob, Maxi. Neber mi to, Housy! Neber mi to. Neber mi to, to jako tvůj ten bod?
Jo, to je moje. Kde ten to černý tady nahoře? Přestaň, a to jsem já, tak proč tě musíš šikanovat hnedka? Jo, sorry kámo. No jsem prděli, jsem, fakt Geekbuxe. Fakt Geekbuxe, já tě tady pozvu na svůj stream, tě zase zviditelňu a ty uděláš to. A, promiň Herďo, budu se snažit. Pojď, vyhráváš už to, jsi přede mnou, vidíš to, jaký jsem good guy? Jo, jo, díky, že jsi mě pustil. Wow, to je taky rychlý. Čím se to předává, jo. Dobrý, ale zase čas, abych vyhrál, čo za dělat? Ne. Oh shit, shit, co tady tohle? Jo, tohle je Lambo. Ty vole, no. Já si jsem mě prdel. Co tam sakra děje, nahoře, Joši, co to je? To spak, ale kam já jsem jel za tebou, to nové na. Jo, Vedry, co tady sakra děje, čau. On teď mě budu radši. Ježiši Kriste. Kámo, bro, days, OK? Bro, days, jak tak na YouTube. Wow. Oh, herce přelítává. A vyhrává, bere druhý pozici, a tak to ne. No, no jasně, no. Špička. Se dopadl čumákem, ty vole. Ale tak, proč se to děje mně, no? To je dobré vědět. Jak se trolá shift? To trolá shift, nakláníš auto, že jo, aby se dopadlo dobře. Jak to nechápu, jak jsem vybral tohle. Tak to jsem... Kámo, dobrý, dobrý, je to v pohodě. Žádný stres. Že, tryskáči. A to, co se něžíte, to, co máte rádi. Dobrý, vyhrávám, jsem první, tak jo, to je jiný ležší. Kurva, proč je to invertovaný? Do... OK, dobrý, nalétávám. Tohle zavěs. Tak zeru. Což máš pro Ečko? Ne, tohle bohužel nic nedělá. Za subscribe, vítej. Ej, vítej, brácho. Medrý. Ale pro... Ale what the fuck? Welcome to your nightmare. Jo, no. Myslím, že to s námi bude ještě lehký, ty jo. Já jediný závodní hry, co mě fakt jako bavili, tak byly flatouty a to bylo jenom tím, že se to dal vyhrát tím, že si všechny rozmrdal. Jo, flatouty byly super, ty jo. Tyhle, to byla hra mýho dětství, ty jo. O, ten dislike, já jsem to viděl. Kámo, na můj playlist dáváš dislike, jo. Transform Warped? Co je to Warped? Oh, vidíš, to je, vidíš. Že tě tam bude teleportovat. Jo, jo. O ne, tuhle mapu nemám rád. Počkej, není to ta s těma vrtulníkama, že ne? Možná. Ne, není. To bych nikdy neudělal, Baxi. Začínáme závodit. Tak jdeme na to horší dvě kola, pamatujte na to. A je, to je pravda, dvě kola, no. Auto vypadá, jak by mělo 700 koní, ale jezdí to, jak kdyby mělo 200. Ty vole, já letím, OK. Protože to jelo do kopce, ne? Ty vole, jak to, že letíš rychleji, než my. Já nevím, mám lepší, jsem... Mám, oh, slipstream! Haa! Oh! Lul. Jsem ti za prdelkou. Pan si zvištípnu do zadku. Oh, Oši, uděte! Oh, Herďa předává! Ne! Tak to skoval, ne, prodejs, prodejs, Oši, prodejs! Ty vole! Ty vole! Jaký král! Tak jste idioti! Tak ty... Tak končí dělo mě. Počkat! Támhle. A... Ty vole, čím se otevírá ten padák? Ten... Levým tlačítkem. Jak PUBG, kámo. Zbrzo, ale... Jak PUBG. Ty vole, jak tam letí? Ty šibe, to si jak udělal? Tryhard. Dneska beru jenom vítězství. Nic jinakšího. Ty vado, když jsem tě sejbul, jak můžeš být? Protože umím padat. Do platiny, víš? Ty vole, to je tak strašně čerstvý vtip, Herďo. Hele, nejsem poslední, proj. Prej. Jak je to možný? Nevím. Něco se stalo na špatně. PayPal platba od Herdi. Ty vado, jako... Prosím, aspoň třetího. Ty nechci, že je Bax tak daleko, what the fuck? Talent, přirozený talent. Aha. Co to je? To je jaký nitrák, můžu na tom zapnout? Jaha, trigger! Woo! Dobrá práce. Pak je Bacha, teďka přichází ta těžká část. Wow. To je hodně jo. No shit. Pro tebe, jo, jsi první. O, oh, zase padáme. Jo, vlastně jsou dvě kola mimochodem. No jasně. Je dobré připomenout, že Herďo můžeš ještě si to celou svoji pozitivní zkušenost ještě jednou připomenout. Připomeneš si ty místa, kde jsi vysekal, tak? Jo, přesně. Zlepši se. Užij to pro svoji sílu. Já už vím, v čem je problém. Oni jak ty tunely, jak jsou děrovaný, tak prostě se hejbe celý je, obraz, já, takže to ten bitrate nezvládá. I počkáme na Herďu a na zbytek. O, tak nic. To je dobrý, já to stíhám. Ne, ten druhej, ne, teďka fakt na to, druhej nesmí jít do cíle. Jak do? Takže jak to nakonec bylo? O, oh, ježiš, to miluju. Prostá jednička, jak je velká, přes celý display.
taková ego masáž. Oh, krásná, kámo. A teď už tam nebudou ty závody, že jo? No, možná, počkej, tady ještě dáreček. Kurva, mať se to se trošku bojím, co mi dáš k Vánocům, ty vole, dáš takovýhle dárečky. Okej, klídek.